jako takhle, no, tak přijďte do toho Vidosu a tady kliknete na ten váš seznam domén, nahoře domény, seznam domén. Pak tady, teď tady musíte asi otevřít tu doménu konkrétní, tady zkusím na ní kliknout. A pak tady se otevře ta nabídka té domény, jo. A vy jdete do editace DNS záznamů. Já tady důležitý editace DNS záznamů. A v té editaci DNS záznamů tam budete přidávat ty moje, jo. Já v tom Vidosu jsem to taky nikdy nedělal, ale podle mě to nějak prostě půjde, jo. Tady bude důležitý přidat ten nový záznam. Kliknu na nový záznam. Tady nic nedáváte. To TL měníte podle toho, jak jsem vám to poslal v e-mailu. A tady vyplníte tu hodnotu číselnou, co posílám teď v tom e-mailu. Což je tady. Tohle je to TTL a tohle je ta hodnota, to je ten záznam, ten je nejdůležitější, jo. Pak tam je ještě cenný záznam a ten obsahuje tady to, jo. Ten zase přidáte jinak. Takže tady se vyplní v tom A záznamu se vyplní jakoby to TL, co bylo v tom e-mailu, to je 1800 a tady se vyplní to číslo, který máte v tom e-mailu, jo. Dáte uložit záznam a jdeme dál, jo. Pak tady ještě ten nový záznam zkusím přidat to co name. Tady přidáte to co name. A tady zase, jo, to je jak zase stejný úplně jako je v tom e-mailu, jo. A dáte uložit záznam, jo, já to zruším. Já nevím, proč já tady u té domény, co tady ukazuju, mám tady toho tolik, jo. Ale to nevím, no. To bude třeba tam ty ostatní Ačka, jestli tam vy máte nějaký Ačka, jakože určitě, tak ty bude třeba dát prostě všechny pryč, jo. Tyhle ty všechny, co jsou tady, tak to se jako představte, že to jsou Ačka, které odkazují na ten váš současný jakoby hosting, kde ten původní starý web, jo. Takže potom, co tam přidáte to moje Ačko, tak tyhle ty všechny Ačka, které tam vám jakoby zůstanou ty ostatní, tak dejte prostě pryč, jo. To MX, to je X, to jsou pro e-mail, jo. Ten neřešíme, jo. Že všechny Ačka prostě vyhodit a mělo by tady vám zbýt to co name a to Ačko s tou hodnotou na to, co jsem vám poslal v tom e-mailu.